krásný dobrý den, Tomáši. Dobrý den. Já jsem měla nedávno takový pěkný zážitek, vařím doma, bydlím v Kulparově ulici a máme společný balkon do vnitrobloku a najednou slyším nádhernou muziku, Černé čáry ještě ke všemu. Tak jsem si říkala, co pak je to asi za koncert a kdo zatím stojí, a začala jsem o tom maličko přemýšlet a shánět informace a ejhle, Tomáš Langer a jeho dobré divadlo. Takže vítám tě a ptám se tě, v čem vlastně, nebo vítám tě a ptám se tě, kde se vzala ta myšlenka pořádat takovéhle koncerty ve vnitrobloku a vůbec domluvit se s muzikanty z Ternečavé a s dalšími ostatními? Je pravda, že divadla, filharmonie a všechny kulturní instituce jsou už dlouho zavřený a lidi jsou smutní. Pan Gočár nám tady ty doby postavil do obdélníku velmi šikovně, a to tak šikovně, že vytvořil parčíky uprostřed těch domů. A my, když pozveme hudebníky do těch parčíků, tak stačí, když zaspívají, zahrají, lidé se pohodlně vykloní z okna a mají koncert přímo před svým bytem. Já musím říct, že to je parádní nápad a že se mě to moc líbilo a moc mě to zaujalo. Pak mě bylo trošku líto, když jsem si říkala, kdo ví, jestli to není náhodou třeba jeden z těch posledních koncertů, ale ty jsi mě uklidnil, že není, protože chystáte další a o tom bys mohl teď promluvit. Mm-hmm. Jestli se vám líbí pražská skupina Šlapeto, která dříve hrávala staropražské písničky a hašlerky, tak podobný orchestr přijede i 16. května sem v neděli do těch vnitrobloků v centru Hradce Králové. Skupina se jmenuje Pražský poutový orchestr a zahrají nám staré pražské písničky. A kdo bydlí v těchto vnitroblocích, stačí, když se vykloní z okna, může si také zaspívat nebo zatančit na balkóně. Tak a teď co ti, kteří v těch vnitroblocích nebydlí a teď jsou smutní, protože nás poslouchají a říkají si, já bych to tak strašně rád slyšel. Je nějaká varianta pro ně? Určitě, kdo by chtěl sledovat náš koncert ze záznamu, tak budeme vysílat živý přenos právě z toho posledního vnitrobloku od 18 hodin, takže nás zájemci mohou sledovat na Facebooku. A ten Facebook je, prosím tě, jaká adresa? Dobré divadlo. Výborně, takže si najděte na Facebooku Dobré divadlo a uslyšíte krásný koncert kapely, které to rozhodně bude šlapat.